Ticho. Ticho, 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 ticho. Zdravíme vás. VCSC vás zdraví a tohle je mapa na přání pro Sebase, neboli Sebastiana. Je to mapa Footman vs. Grunts a Sebastian ode mě vyhrál hru Gunpoint, kterou jsem mu už posílal, když tak se mrkni na e-mail. Pokud o tom nevíš, každopádně tahle mapa je teda pro tebe. A doufám, že vyhrajeme aspoň teda za ty lidi jednou za 1000 let, takže i když tomu moc nevěřím. Zvlášť když Archa prej vytvořil vízu, kde jeho klán bude hrát proti nám. Což samozřejmě Archa určitě vyhraje, že jo? Hele, jste tam. Ježiši. No. Co je potřeba? Evidentně nějaký kokot položil Skypa. A zabít je kokoty málo, prostě pozabíjet je. Ano, tady jsou anime hrdinové. Tady jsou anime hrdinové. Tak to. Ne, to je všechno, to je jaká beta 0.6. Ale tady třeba bývají Pikachu a tak. To je strašné. Je moje Spider Queenka, kterou jsem tak miloval, no to si udělám znova. To je za hrdiny. Těž tam vidět, co se... Shit. No. Load. Určitě si pamatujete nás, mojí Spider Queen, Spider Queen, Spider Queen. Tak to teď dneska pojedu znova. Samozřejmě. Kdo to, prosím vás? Můj znásilňovat pavouků. Tak jedem. To by si nepamětal. Kde je můj panačík? Caballero, cruzado. Oh my god. Pavoučníčku, už to tam posílej, grunti už šlapou, mi na záda. Tam on republikán, hej. A tím teda moc nic moc. Jsem to piknul, aha, tak já jsem dobrý support, já mám 5 aur, tak hoši. To jsem chtěl. Ty máš nějakou večku, ne? Já jsem bez damage. On má tu bludičku. Ne, vyspal jsem, no jasně. Ah, god. To chcem. Já nevím, ty posledky dělané. Jo, mý pavouci, kropte to! Mý pavouci, kropte to! Výborně, výtečně. Mám skvělého pavoučníka, toho miluju prostě. To je super ultra giga hero, který jo. Se mi nejvíc líbí. I když je strašně trapnej, protože je bojí zblízka, ale to ničemu nevadí. Nevadí. Aha. To co? Seriously? Ty se máš držet vzadu, ty vole. To je to jako byla do útoku. Ten bludička jde dopredu, že hurá. Šup. Trošku je posekáme. Takže on těž trápný damage, takže. Tak budeme hledat slabinu. Tady, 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 tady. Jo, tady je můj. Já mám zoufalý damage. Oh, co to, někdo mi vysál manu. Ne, mý pavoučníci zmizeli, musím si jít pro manu. No, jediná, počkat, není tady něco na regeneraci many. A sobí mask. To bych chtěl sobí masku. Nasadíme si sobí masku. A budeme vypadat jako sob. Stojí 250, to není tak špatný. Ty vole, už nás přetlačají, to je super. Netrvalo to dlouho, viď? Ne. Až tak ne. Dice je. Nechcem. Já mi pan znaje kejte mi oboje. Běžte mi pamoučníci! Můžu potrat feromony. Feromony? Feromony. Ty chceš zaujmout nějakou dívku? To už netreba, to už jsme za tým. A to už jsi starý, viď? No, to se sprešlo. Ježiš, to zdroplo. To není zlé, nechceš si koupit ty battle drums na tu pavučicu, to by se ti zišlo. Pít. Ale nevíš, jak velké to má na dosah, ta moje aura. Zabít jednoho gruntíka, dalšího. Hele, kde jo, je ta? Tady to je. Zabít, tak se to nehýluje. Tady to, taky se střelte to mý pavučníci, na to jste to já dávám, dýmy jednotka, moši, to bude dobrý. Tak to dám ještě armory. To je dobře, že dáváš damage. Další pavoučníci, bojujte, chci svý money, funny.
dávám plus 6 damage, to je... Se páči, jak jsme zatlačený. Zničit. Se páči, jak jsme naše fejtské. Jsme zatlačený v našej fejtské. Zabít! Sestřelte mi pavučníka. Dobrý. My ho uspali, parchanti. Udělejte další pavučníky. To je peťkaj, ty vole. Zabijte jich víc, vole, potřebuji najít zpět. Sakra, ty pavučníci útočí zpět na jednou. Řekl, čím jich zabijem? To jsme zabili, vole. To jsem si vybral za sráče, ty vole. Jakože, my jsme tu dost vprdali, když jsme tak pozorali. Ale klid, klid. To je začátek. Já, taky no. Možná konec. Začátek dáš do konce. Ne, to bude. Da fuck? Chci se snažit. Já bych byl tak strašně zatlačený, a i když jsme zahali kou. Ty jo, jaký sejme, ty tam máš těch lučišnic. Ty z nich chceš postavit, vole... Já? Zeď! To jsou tvoje. Ne. Adam, to jsou fialové, to jsou tvoje lučišnice. Aha. Adam, to jsou fialové, tvoje, ty já mám... Ty se vině dozadu! Já mám puškárov, ty vole. Ferentou puškárov mám. Sestřelte to, lučišnice. Tady healuje to. Má někdo šama? Jo, oni už mají tady ty, tohle jsou tohle maskáče. Můj pavučník už vzdechá, vole. Se mi nelíbí. Už je bez many. To je tragédia. Dobré, asi postavím prístav, mě nás trošku healuju. Nebo tak to jsme to spadali. Rychlo, prístí. Pristící. Chtělo by to armory, viď? Chtělo by to veľa věcí. Ale mám tu mana regeneration aura, takže tam mám bonus aspoň. Mám bonus damage, že jo? Je fajn. Aura. Tak pojď. Ale jak to nepomáhá. Presně, jak je to možné? Já se mutuju, nebo brte, tak já Adam. Anja. Odpověď mu. Můžu tak odpovědět. Super. Ale trošku jsme zatlačili zpět. Vidíš to, už jsme to jak páni. Už to tlačíme, to už to tlač. Ať to leze. To mají třeba to vyleze. Jasné. Budeš natáčet za 4 roky. Co to je za otázku, ty vole? Tak se to žijeme, tak to mrz. Ne, to už umřu, vole. Jo, to už daj, tady kolena chudák. Sadně jíba do kresla a bude rád, že je rád. No a teď to taháme my, čověče. Vidíme, že si natlačí na tento strén, hej. Vidíte to, síla mých pavoučků! Jo, to je síla mojich prístavů. No piči, můj pavouk se tady zase. Ne, kam jde ten blík? Zapomeňte na moje aury, to jsou taky prospěšné. Jo no, že by to máš tak vzat, že pojď dohromu. Co to je? Ty moji se nějak množí a ty to? Láva spawn? Divné. Moje láva spawny se nějak množí. Podívne, podívne, nevadí. Nevadí vůbec. Co nevadí. Dáme to sem. Tak, mě nezabiju hlavně, tak, dobré. Lava spawn, tu máte sopka. 150, druidů, adept training. Ja. Ajba, jsem to sopkou. Ups, trošku dostávám k piči. Jen zabijte mi pavouky, oni se rozmnoží. Jo. Cože, já tu nějaká hydra do prdele. Já jsem tu otrčil prdele nějaké hydre. To vás kolo to nasadilo. Vyšnou proces. Ne, pošleme štětku na vás a uvidíte, jak to všetko vyhráme. Hej, Adam, máš tam veľa lučišníc vzadu, které již nerobí. A jo, pojďte vy, děvky. Hele, Čechman mi poslal prachy, no díky. Mojho prista zabíjají. Výtečně, Čechmane. Tak se mi to líbí, když nesponzoruješ. Jsi jednička. Plánuji, já se ti chci dostat do kalhot. Nebo to nevíš. Tak mý pavouci, předveďte se. Běž čím zničit věže, šup. Co s tou hydrou, nezabijeme tu hydru?
Akože môže z nej niečo okrasného aj padnúť, keď sme ho zabili. To je taký možnosť, no. To je spolené vyšlo. Jo, dvě kilče zavieš, jen tak dál. Ups, to som nechcel, fuj. Ty vole, rej, dobre máš tu štycho, obríkov, pekný, giantov. Ja som jak decentní do tých zapomínal utrácať. Ešte, ja som utratil, ty vole, aj 3 výplaty. To si teraz strašná žena. No, ja viem. Má by sa som rozviesť. Asi jo, budu muset. Tento čo tu robí za nami? Žebrák, zabite ho. Líč, plesník, cipni. No, tu je líč napravo. Cipni. Ne, on sa portuje preč, to je žebrák. To je archa, ne? Som zda. Vím, skoro som zabil. Sada ma to. Ne, chod tam, hero môj sprostý. Dobre, moji healery to pekne healujú, som veľmi rád. Vítečne další pavouci, zabít vieže. Ne, môj hero. Ustup. Máš tam pavúkov, veľa to nič nerobia. Zapoj všetky do akcie. Ja, bojujú všechny. Nie, no tam ich dva tam stáli a už bojujú. No, poďme, zničíme to všetko. Tak, postavíme ďalej. Toto dáme. Bude to... Čo tam robí ten môj základní, ty kreten? Vyzniotel. Je potřeba víc zlata. Než majú púdžel, hej. Čo už? Pavouci, zničiť vieže! Pomination. Dobre, až budem mať zase sopku, takže tam jebnem sopku medzi nich. Výtečne docela aj drtíme. Ne, môj pavoučku, utíkej! No, už sa to asi obracia, ak sa na to pozerám. Pomalu a isté. Nejako nám to tu už ubúda. Počkaj, dám tam sopku aspoň trošku. Na ceste s mojou aurou, vydržte. Som rád, myslím, že to potom vyhráme už. Sopka! Znásilných. Tomu púdžovi to nič neurobilo. Je to fakt? Okej, top. Ešte top. Ale stunuje ich to aspoň. Keď nič ne. Tak, pietku. Stunujem ich sopkou, Co to? Bombardér. Oni zo mňa spravili mývala. Čo mrdí. Ja a mýval. Archa, dá tebe asi archa. To jo, ty archa bojuje. Sraň na hlavu. Archa musí dechnúť. Archa boduje. Boduješ. No a manu ale ty píče. No a manu. Je na čase poslať mortar tým. Brzo taky budu mít mortar týpky. Co oni neovojíme? Máme docela nechutnou lifesteal auru teda. Tak si možná aj mi koupit, ne? Nějakou, myslím, že taky ten tam je. Máme docela silnou. To by si mohla koupit ty, no, mi to na hovno. Máme slabý dobič. Kurva, dobré, já už jsem nějak velmi uprostřed diania, co mi páči. Ježiš, mám taký, ty vole, na takú diálku dočiahnem. Cože? Čo tu zase prostého vtáka nám to ničí vežu? Cipni. No, nám tam zničili veže v hlave. To je hore. Zabít! Tyjo, on jede docela, ten medvid jede docela upgrady, proto má nějaký moc velký armor. Smíně jedna. Ty kokso, koľko má tých zasraných? Čiže? Môžeme toľko tých hlava spawnov. Som nepochopil. Cheater. To je väčšie level? Ne. Je taky upgrady, kysejme hlavne, jo? A Ray. Jo. Taky musíte upgrady a armory a takový, nebo na za chvíli přemůžou. To je jasný, že když nejedete upgrady jednotek, ty vole, že? Ale, ktorý je na to pretlačený, oni. Kurva, mám na maxime tých hlava spawnov. Aha, vlastne však on to má asi najvyššie modeli. Chce to manu. Budeme muset použít pavoučníci. Ja si ešte jednu jednoduchú postavím a potom začnem upgrady. Mesto našich spojencov je obléháno.
Naše vojska jsou napadena. Jsou výzkum dokončen. Jojojoj, tam toho je, budu muset se ty něco vidět. Oni tam zabíjají tu hydru. Ne, zabíjají hydru, uhni. Musím to vyčarovat. Pavučík, pojď, dole, tam je hydra. Oni ju zabíjají. Ne, oni zabili tu hydru. Oh, kurva. No už môžem postaviť svoju jednotku krásne. Môžem len postaviť Knighta a ide vám kde dojdeš. Pošli to tam, pavouku skurvenej! No ja by som potreboval manu, ty vole, kde je naša blúdička? Nemáš nejakú auru na manu blúdička? Kde si? CCC Crazen, pošli to tam. Tak a musíme pro manu. Takže dole nám to pekne ničia, zmrdí. No jo, to jo, to. Já se ani nedostanu k vaně, to je v prdeli. Dobre. Damage, armor. Tak to mi zatím asi nahodnou, to jsou. Archadu, krásně. Tak to jo, rychlo sopku. Sopka! Sopka! Drť ich, moja sopka. Kdo si portol celú armádu odo mňa preč? Vy ste ma koži. Jsem byl já jsem se potom nepotřeboval dostat. Super, já to zdechnem. Shit, shit. Se ne. Sportuje máš to. Ne. Já si nechcem jít port teraz. Fuck my life. No, rychlo, odporti sa. Dobře, jsem to dal. No, rychlo. Rychle. Teraz jsem odportil já celou armádu, to je úplná paráda podle mě. Já teďka sejmu s pelama všechny. Dobre. Ještě mám můj priest healuje, to je zlaté od něho. Ale chod do boja, prosím tě. Ty kok, jsou tam dole jak na zdrti, a ne? Jednotky na nich. Dole, hezký no. Ej, na nich, moje jednotky, rychlo. A ty s tou puškou. A mana došla. Vodka došla. Ej, pízda. Padl hrdina našich spojenců. Do boje, do boje. Hero tady machruje, jo, takhle. Čo tu stojíte? Bojujte. Žádné zahálení. Bojujte, vysráči. Ještě topky ti drž se dostal stát jednotky někde v prdli. Přesně tak, ať bojujou, vole. Research shield, research tohleto. Research tohleto. Nebo si ho vyresearchovat. Hitpointy jsem si upgradeoval, to je pravda. Jen do nich, pěkně se třesem. Jo. Pošli tam ten spell, ty pavouku skurvenej, tak. Jo, nějaký hero, tam hore je hero, zabijte ho. Chal, použij ten spell na něho. Ne, on mi zrol. Fuck. Chytím ho. Kamo zrol? Výborně, upgrade mithril planting. Šmejdem. Prapíče. Výzkum dokončen. Mohu nějak pomoci. Pokračujeme.
Pěkně, sundejte, hoši. Jen tak dál. Dobře se levelujem, to fajn. Já stále tam dole jedině. Vlivni to na něj! Jo, mám 400 navíc, výtečně. Sice jsem vyplitoval ultimátku, ale dobrý. A bych jsem chtěl koupit ještě orby, abychom mohli do vzduchu. Tak já mám range, takže mi to... Já ne. Ty si kup, mě to je fuk. Mohl bych. Já mám tak slabý damage, takže mi to je jedno. Já jsem tu od toho. Já robím svoji chlava spawn. A u takovou... Pojďte, tyjo, té army! Co tu stojíte, moji lava spawn, do útoku. Na nich. Útok, pred. Pavouci, co tady děláte vzadu? Proč jdete do věží, Willemry? Do útoku. Ty to co stojíš? To je drzost, oni stojí a seru na to. Pavouku, utíkej. Jsem ty trtko. A urobí dalších. Láva spawn. Šu bych tam. Tohto. Kde jsou? Kde je orb, nevíte? V těch obchodech. Tam nějaké mají být? No někde... Už to možná mohu být. Já nevím. Bombardujte ty věže! Těma siegema. Katapultama. Dáme... A tě sundáme. Spraví si Noble Knight. To tam ještě ve stánku je. Kam jde ten můj? Ty vole, ten most tam zapatrošil někde mimo mapy, kreten. Ten. Vítečně. Asi tam dole by bylo třeba posílat věc jedna těch, no. Problém. Adam, čekuj si tam dole, lebo nějaké jednoťky, když tam stojí trošku. Aby jo, zrou. Dobré, vežička padla. Co tu ještě je, tak je to veže spradla. Cípneš veža. Tak milý. Nevím. Zbombardovat věž. Co robí ty moji tam dole, tam chcípají pri té veži, ta veža tak silná. Dementi. Dobrý, už jdou do ní. Hlavně když oni přijdou, tak. Jo no. Mám docela hezký peníze, něco investuju. Tak. Ty jo, utoč na vežu, ne tam. Kam jdeš? Ty javory jsou docela silný. Jo, no, tak to blížka je super, no. Počkej, výhra to ještě není, oni to ještě můžou otočit, jako. Ale myslím si, že... Teda jako, že by se mi takhle v životě tady v té verzi povedlo vítězství, takhle rychle, za lidi. To se říct nedá. Ty to hodně podcenili. Vy jste jeli upgrade hery, nebo co jste dělali? Já jsem robil jednotky. A potom jsem až začal upgrade, až jsem ne, jako myslím z Archova týmu. Co tam on tady není, on je na té skupa, pravděpodobně volá tam s něma. Jo. Ale to je dobré, jako ta aura plus 100 damage se hodí. Tak jo, tomu říkám vítězství. To je hodně rychlý. Pochybovali o mojich schopnostech. Tak se mějte, uši. Miluju svoji pavoučnici, oh yes, mějte se zar. Vojem.